Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Remnants of Nazy. Tato hra je speedrunna, takže pokud rádi běháte jeden level pořád dokola, abyste se porovnali s nějakými dalšími hráči a případně překonali toho, kdo je před váma, tak tato hra je ideální pro vás. Něco si bere ze Super Meat Boye, něco si bere z Dust Wars, něco ze Speedrunners a dává dohromady jakýsi software třetích stran, bych se až nebál říct, aby vytvořil celkem zajímavou speedrun hru. Samozřejmě hra je indie, což znamená, že jde to na ní občas poznat. Příběh vám ani říkat nebudu. Nebudu plítat kyslík, kvůli kterému umírají lesy, abych vysvětloval příběh téhle hry. Důležité je, že vaším cílem je dostat se z bodu A do bodu B a na to se půjdeme právě teďka podívat. Což znamená, tady tohle je první sekce. Potom tady máme druhou, kterou ještě nemáme úplně odemčenou, nicméně tato první sekce, já jsem se ji snažil vypilovat, aby se mi mohl ukázat ve videu co nejlépe. Nicméně vidíte, že tady je spousta levelů, které mají jakousi nelineární cestu, což je fajn, pokud se o něčeho zaseknete, můžete se podívat dál. Dále vidíte, že některé levely mají zlato, některé mají dokonce, pokud se nepletu, tak tady tohle mám zmástrované, což je ideální, tohle úplně ne až tolik. Důležité je, že pokud se budete vysloveně snažit, můžete dostat velmi dobrou odměnu a to se týče vašeho ranku. Tahle hra nemá multiplayer, což je podle mě trošku škoda. Nicméně má jakýsi pasivní multiplayer v tom, že vidíte stíny vašich protivníků, kteří hrajou před váma, případně za váma. Když se podíváme na Global Rankings, tak se můžete podívat, že aktuálně vpravo, prostě obrazovky, vidíte aktuálně ranky, což znamená, že kolik lidí by mělo být, což znamená, že pokud já mám aktuálně jakýsi percentil skoro 12%, tak jsem nováček, až do 30% budu, no a ve finále tady máme apprentice a tak dále, až nakonec je tady jeden slot pro jednoho hráče, který je úplně nahoře a tenhle hráč má ten největší zlatý rank. A ty budeme potkávat poměrně často, protože někteří hráči jsou prostě sakra práce dobří. Aktuálně já jsem řídil, to je to, co jsem ti chtěl říct. Půjdeme se podívat teda na nějaký level, myslím si, že, počkej, kde ten, který to byl teďka level, tenhle. Na tomhle levelu si vysvětlíme, jak hra funguje. Co znamená, jak vidíte, tady právě teďka vidíme někoho, kdo mi uletěl. To je jakýsi duch, který vás vede k tomu, abyste se mohli snažit. To je to nejdůležitější. Takže tohle jsme my. Pohybujeme se úplně jednoduše, můžeme skákat, máme double jump, což je velmi důležité. A potom máme pomocí klávesy D náš hook, který můžeme použít pro to, aby jsme se začali houpat. Samozřejmě, pokud využijeme momentum, tak se můžeme zhoupnout dost rychle na to, aby jsme získali větší rychlost a dostali se do cíle trošku snáz. Dále, pokud mám zaražený hook do zdi a zmáčknu výskok neboli mezerník, tak se můžu přitáhnout, což vám občas dává velkou výhodu v překonávání překážek. No a teďka si půjdeme podívat nějaký ten základní průběh tohohle levelu. Tady vidíme, že tady nějaký checkpoint, co znamená, že já se tady naskočím, druhý checkpoint, skočíme dolů a dám si boost. A to je celé. Vaším cílem je opravdu to proletět, co nejvíce to půjde. To znamená, že já to zapnu znova, vysvětlíme si ještě jednu věc, protože to je speed boost. Jakmile zmáčknu shift, tak mám zvýšenou rychlost pohybu, což mi dává samozřejmě mnohem větší, výhodu proti mojim nepřátelům. A jak vidíte aktuálně, když se podíváme na leaderboard, tak aktuálně já jsem 143. Což není špatné, upřímně řečeno, není to žádný zázrak, jsem o celou vteřinu pomalejší než tady Oddbot, můžeme se na něj podívat, jak on to zahrál. No, jak vidíte, tady pan Oddbot to zvládá teda naprosto fantasticky. Co se mi velice líbí u tady těchto replayů, že vidíte všechny čudlíky, které potřebujete vidět dole a dokonce vidíte, jak to udělat. To znamená, není v tom žádné velké tajemství, jenom ti hráči prostě ví, jak na to a vy se od nich můžete skvěle učit. No, podívejte se na tohle. To znamená, zkusíme si trošičku zlepšit. Já jsem aktuálně 68%. To znamená, tohle není úplně zlé, tohle se bude těžko vylepšovat. Nicméně najdeme si něco, co má málo procent, to znamená třeba 51. Tohle myslím, že nebude špatné. A podíváme se na tenhle level. Takže tady máme dokonce duchy dva, jak vidíte. Jeden z nich je Mastery, což znamená, že v momentě, kdy já předeženu tohohle ducha, který nad sebou nemá to jméno, tak odemknu jakousi vyšší třídu toho levelu, že jsem to splnil na vyšší rank. Nicméně na téhle mapě je důležité, že, to, že tady nejsou všude místa, kde se můžeme zahuknout, třeba tady. Takže nejprve se půjdeme podívat, jak to vlastně tady vypadá, aby jsem si vzpomněl, protože já si upřímně řečeno moc nepamatuju, jak to tady vypadá. Tady máme checkpoint, tady jdeme spodem, tady půjdeme vrchem. A tady je konec mapy. A já už vidím, k čemu je ten problém, protože tady, když já budu chtít a budu se vážně hodně snažit, tak já možná bych mohl vyskočit i vrchem, ale asi hádám, že my to budeme dělat spodem, protože tohle bychom se daleko nedostali. Jak vidíte, voda je občas kamarád, občas ne. Když se pohybujete dost rychle, tak voda je kámoš. Ne vždycky tomu tak je, samozřejmě. To znamená, že jak bychom to mohli udělat? Když tady poletím rychle, to já se v životě netrefím. To je úplně nelze. Protože co já chci říct, je v momentě, kdyby já vyskočil tudy, tak velmi snadno se můžu dostat tam, kam já a potřebuju, ale tohle se určitě nepovede. OK, zkusíme. Jsme s 460 druzí, což si myslím, že dokážeme zvládnout. OK, jdeme na věc, takže zkusíme jít teda vrchem, uvidíme, půjdeme boost, to se krásně zasekl a tak dále. Tenhle hře budeme hodně restartovat, hodně, protože o tom ta hra je. Jakmile uděláte sebe menší chybku, tak můžete začít znovu. Nicméně hra vám tady checkpointy trošku zabrání tomu, abyste to neustále restartovali. Takže vy, když se prostě dostanete do určitého bodu,
tak už se můžete, ježišmarja, tak už se můžete jenom posouvat dopředu, nemůžete to restartovat celé, což je fajn. Nicméně ten checkpoint, který tady máte, vás nevrátí v čase, jenom vás vrátí v prostoru, což znamená, že já jsem i takhle poslední. Ok, jdeme na věc, zkusíme to znovu. To odehrajeme hezky. Tak, můžeme půst, půjdeme, já se tady vždycky zaseknu o tenhle, počkej, jak to dělá, půjdeme vrchem nebo půjdeme spodem? Půjdeme, jak kdybych se, no, kdybych tady ztrácel takovouhle rychlost, tak možná bychom mohli jít i spodem. Herkot, jak vidíte, tahle hra je vlastně o preciznosti. Samozřejmě to nemusíte hrát takhle, jo. Pokud já to hraju, takže opravdu tady nechci na začátku udělat chybu a neustále to restartuju a vás to frustruje, že furt vidíte stejnou obrazovku, tak já to totálně chápu. To je něco, s čím já totálně, tomu, čemu já totálně rozumím. A nemusíte to hrát takhle, můžete to hrát na nižší rank. Já se snažím to odehrát hezky. Takže já tady budu dělat psíkusy trošku. Tak vypadá to, že tohle úplně nebude nejhorší run, který jsem tady dal. A vypadá to, že zvládli jsme mastery. Ano, mastery. Bylo to jen tak tak. Když se podíváme, tak aktuálně jsem poskočil o nějakých 150 míst, což znamená, že jsem 319. Já si myslím, že to zvládneme ještě, že to zvládneme ještě lépe. To znamená, pokud podívejte se na to. Půjdeme se trošku. Podíváme se, jak to hraje tady pán přede mnou. To znamená, on jde spodem. Ok, zkusíme se zahrát tak spodem, tak nenápadně. Protože tady získáme rychlost, abych se pak mohl hezky vyšvihnout. Vidíte to? Tohle není úplně zlé. Otázka zní, jestli já takhle chci jít vrchem nebo spodem. Mohli bychom to tady dělat pěkně dlouho, chci spíše ukázat více levelů. Takže, zvládneme si ještě nějaký, který má třeba 51% tady winda, podíváme se o tenhle level. Tenhle já si úplně nepamatuju. Co je tohle za level? O můj bože, ok, už já se zhruba tuším. Tady musíme vystřelit hodně vysoko. Protože tady jsou dva body, kde se můžeme chytit. A pak musíme jít tady dopředu. A tady je zvláštní, když zmáčkneme výskok a boost ve stejný moment, tak bychom se měli dostat do bodu. Hergot. A nebo to můžeme dělat přes hůl. Kam teďka? Dolů? Dolů asi, že jo? Tak, jakmile si, jak bystré oči z vás si určitě, já se tady zabiju dovolením, bystří diváci si určitě všímají, že tady je spousta různých zkratek, které se dají použít. A ano, přesně tomu tak je, hra nabízí opravdu hodně míst, kdy si můžete říct, tak tady chci jít a tak dále. Zrovna na téhle mapě jich až tolik není, jo, ale to nám úplně nevadí. Tady nesmíme moc ztrácet čas. Tak tady, to je dobrý. Smrt nás sice trošku zpomalila, ale zas až tolik ne, opatrně, ježišpár, já to jsem skonil. Tak hezky jsem to měl rozjeté, no v každém případě jsem rychlejší než ten cápek přede mnou, co znamená, jsme trošku poskočili, ale pořád to nemáme zmástrované. Takže, já bych byl moc rád, kdyby se nám to podařilo zmástrovat, no tak to byl teda fantastický jumpstero. Nicméně víme, že tam si můžeme dovolit trošku, tady by se to mělo udělat přes ten hook, že jo, takhle, že to bude nejlepší, a pak tady. Takhle, vyskočíme nahoru a jedeme tady a hnedka sem a jdeme. Dobrý, to půjde, to dáme na mastery. To si myslím, že nebude zase tak velký problém, stačí trošku se soustředit. A teď jsem umřel, takže to je to soustředění, které jsem říkal. Jak vidíte, hra je opravdu o hodně hraní jednoho levelu. Jednotlivé levely mají naučit jednotlivé záležitosti, to znamená, tenhle level vás má naučit hukování a zároveň používání toho spacebaru na přitáhnutí, jo. Znamená, že tohle ještě úplně nezvládám. Nicméně, pořád si myslím, že trénink je přesně to, co já budu potřebovat tady. Patrně, tak ideální. A jdeme, ne! Dobrý, pojď, ještě pořád máme šanci to vyhrát. Možná, kdybych se tady takhle blbě nezasekl. Zmatkuje ten sterák, zmatkuje. V jedném případě jsme postupili o zase pár dalších příček. To je fajn, já vím, že vidíte useknutou obrazovku tam dole a vím, že to někoho z vás možná frustruje, ale je to z toho důvodu, že hra se špatně natáčí ve full screenu a nedá se to moc dobře zařídit, takže znamená, ten důvod je tam čistě praktický, ne že by jsem byl lenoch. Nicméně lenoch bych být mohl, ale když se takhle krásně budu hukovat, tak lenochem být nemusím, protože sterak to právě masternul. Je to tady, dámy a pánové, což znamená, že jsme poskočili. To je ideální, zvládli jsme to celkem hezky a jsme 245. Když se podíváme teďka na Česda, což je ten nejlepší hráč téhle hry na planetě, který má ten červený rank, můžeme se podívat, jak on hraje. Cože? Prosím? Ten tady hraje úplně jinou hru? Nicméně někdo to zvládl ještě o trošičku rychleji. Jak se tohle vůbec dělá? To nemyslíte vážně, ne? No můj ty tondo, ok. Tohle je celkem zajímavý, fajn. Zkusíme si ještě nějakou mapu, kterou nemáme úplně dobře. Pán máme tady 54, to znamená, mrkneme se na tuhle. Co je tohle za mapu? Tak to jsem hezky skočil do té vody. Tady máme jít nahoru? Počkej, tady možná můžu skočit rovnou. Moment, mi neříkej, že tohle nepůjde. Tak, tyjo, tady si můžeme ušetřit spoustu času. Hele, podívejte se na to. Čum teda to.
Ne! Furt jsem první. Ne! Já se na to vykašlu. Ok, tohle půjde. A dobře, tohle není žádná novinka pro speedrunnery téhle hry, nicméně. Tohle, to není špatný. Kruci, ale tohle já musím zvládnout. Jsem zase trochu pokazil. Ale tohle půjde, tohle půjde. Tady je úplně totálně předběhnu, oni vůbec nebudou vědět, co se tady děje. Dějte se na to, dějte se na to. No. Master, 205. Já dobře, že spousta lidí to zase... Podíváme zase na kamaráda Česdu, jak to zvládá. No ty vole, to mě tak vytáčí, jak on to hraje. úplně mi to štve. Takže, půjdu se zlepšit, ještě tady máme memoriál, který na 55. Ten dáme taky trošku na vyšší rank. Co je tohle? Tohle já vůbec nevím. A tady se dá hodně zrychlit, ale tenhle jump asi já produkovat nějak výrazně nebudu. Že tohle hádám, že asi nebude, ale víte co? Možná budu. Nechal jsem svého protivníka daleko za sebou. No skoč to, bože! Hej, já se na to vykašlu. Tak hádám, že jsme zase trošku postoupili. Jsme pořád 365. Což mě úplně, trošku mi to neveselí. Takže to zkusíme zahrát ještě trošku lépe. A to jako nebylo zlé, 131. ty vole, steraku, tyže. Ok, podíváme se na Česdu, jak to hraje, jo. Ze 4 vteřiny to zvládl, jak? Hej, ten hraje, to si děláš ze mě srandu, ne? Ten hraje úplně jinou hru. To snad ne. Ok, a pak tady máme ještě Tramp, 57%. Jo, to je tahle mapa. Počkej, to mi chce říct, že tohle nemám zvládnuté dobře. Tady já jsem vymyslel úplně totální, podívejte se na to, tohle jsem hrál. Tohle je jump, který jsem zvládl hnedka, to byla myslím můj první zkratka, kterou jsem našel, no nebyla to úplně jako zkratka, jo. Ale tady když se člověk dobře hukne, tak ušetří spoustu času, ale musíte nepokazit tam ten segment a pak získáte extrémní množství času. A nesmíte se zabít o ty bodlinky, že jo. Bodlinky, to je tak hezké slovo, bodlinka. No v každém případě takhle to nepůjde. Do prči. Jak vidíte, samozřejmě, hra má velkou inspiraci u ostatních titulů, jak jsem říkal na začátku. Skoro. A to je podle mě fakt dobře, protože, jak říkám, cítím tady něco z Dust Wars, cítím tady určitě Speedrunner, cítím tady definitivně Super Meat Boy a tak dále, ale hra to zase posouvá o kus dál. A myslím si, že to je fajn. Komunita téhle hry je silná a je hezká. A to je to důležité, protože u speedrun her, jestli nemáte dobrou komunitu, tak prostě si speedrunovat sám pro sebe asi nebudete. To trošku ztrácí ten smysl. Crucifix. No tak, dobrý, tak tady jsme pořád. No a já to zvořu tady. Dobře, podíváme se, jak se dostat dál. Tady to můžeme přeskočit vrchem, anebo spodem. A nebo můžu spadnout na zem, to je taky možnost. Ne, musíme si vymyslet, jak půjdeme tady. Zvládnu tohle přeskočit? Ale k čemu mi to bude, že jo? No. Jak vidíte, není to úplně snadný jump tady tohle, už sam o sobě. Nicméně, tím, že já tady strávím hodně času ušetřím, protože když já se naučím tenhle jump, tak vážně nemusím dělat prakticky nic jiného. Já bych chtěl ukázat, jak je složité zmástrovat některé ty jumpy, protože já jsem spoustu map už vážně hrál hodně. Tady já to prostě nedám. A já vím, že ono to vypadá, jak to Česda dělá, že to je takové jako jo, je to určitě hezké, ale že by to bylo nemožné, to ne. Já jenom si ukázat tím, jak je to prostě frustrující, že ne vždycky to úplně něco snadno, jak by člověk zamýšlel. O, dobrý, to je v pohodě, pořád mám dost času. Teď to jenom nepodělat přesně takhle. Steraku plus, můj bože, já se to vykašlu. Takže sem a máme hotovo. Já to ani nemusím nějak výrazně trefit. Hej, to dáme, já odmítám tohle video ukončit, dokud to nedám. Si tady budeme třeba do zítřka. A nebo taky dotnu. No, ale jsem to, já jsem začal mluvit, kdybych nezačal mluvit, tak vesmír by mi dovolil tohle zvládnout. To dáme lidi, pojďte tady se mnou. Kdo si pamatuje na Super Meat Boy, jak jsme dělali šíleně dlouhý a pomalu až let's play na tu poslední část, která měla asi 2 hodiny, nebo kolik to bylo. Z toho jsem umřel. Moje tvrdohlavost nezná mezí. Ok, restart, pojď, máme spoustu času, teďka to jde. Ne, to jenom nepodělat, a teďka jsme úplně, hej, já to nebudu, ne, ok, klid. Já se na to vykašlu, už jsem to měl. Takže tady jeden jumpíček, druhý jumpíček, ne prostě, tohle není dobrý. To znamená, že musím dělat jeden jumpíček, potom poskočit a udělat druhý jumpíček, ale ten jumpíček musím trefit.
Takhle musím trefit. A pak to bude. To dáme. Odmítám. Jsem to úplně teďka nedal. Ale občas se mi stává u téhle hry je to, že v momentě, kdy já hraju to až příliš, tak já zapomenu, jak se ta hra hraje. Co jako právě teďka, jak vidíte, nejsem schopný překonat tady tu základní překážku. A to se stává paradoxně až hodně často, jak děláte ty věci absolutně svalovou pamětí. Tak si řeknete, jak se vlastně používá tenhle speed boost? Jak člověk získá tu největší rychlost? To jsem teďka právě zažil. A to se nestává jen u téhle hry, to se stává u většiny speedrun her. Kdy vážně ta hlava už ví, jak se to dělá, ale pak když se na to mozek zapojí a zeptá se, počkej, jak se to vlastně dělá, tak ta hlava nedokáže říct. A já říkám, hlava a mozek to samé, já vím. Tak, hezky. Já se musím podle mě více přitáhnout. Akorát se musím trefit, to je taky super. No, ale tohle mě vyšvihne podle mě poměrně vysoko. Co to jsem měl. Tohle mě vyšvihne na poměrně hezkou příčku. A potom budu mít všechny levely, nebo téměř všechny na master. A to by mi teda vážně nevadilo. Tak, opatrně jste tak nezmatkuj, zazmatkoval jste tak, pojď, ještě jsme pořád první. Já to balím, končím svoji kariéru speedrunnera. Jsem to zase měl a zase jsem to zeslonil, boha. Ne, to zvládnu, odmítám se vzdát, prostě neudělám. Tak, hezky nahoru, obejít všechny šupáky. Já jsem fakt zvědavý, jak tohle zahraje Čezda, upřímně řečeno. Na to se fakt těším, až se na to podíváme. Ještě jsem si celkem jistý, že Čezda to hraje úplně jinak. Jo! Sterak to dokázal! Sterak to dokázal! Ok, jsme 97. Tohle vůbec není špatné, jo. A máme master samozřejmě. Jak to zahrál Čezda? Před 5 dny to hrál, jo. Tak schválně, ukáž mi Čezda, jak to hraješ. Jak se tak... Prosím, počkej. Moment. To chci vidět, co tady, počkej, tohle je ještě v pohodě. A tady, jak on se zastaví uprostřed vzduchu, co to je? Počkej, budeme ho sledovat, jo? On letí úplně to míň a teďka doleva, teďka hukuje doprava, mačká mezerník, mačká šipku doprava a nějak se odráží, jo, boostem se odráží. Aha, on mu ten boost dodá energii, tyjo, Čezda dobrý, vám řeknu. Takže jak vidíte, je to poměrně dobrý. Co tady tohle? Ježiš, to je blbý, no. Tohle je těžká mapa. To nevím, jestli zvládnem. Zvládnem? Tak to zkusíme, bože. Tahle mapa je vertikální mapa, což znamená, že vaším cílem na téhle mapě je prostě jenom získávat rychlost a jít výš. A to je prakticky jediná věc, kterou musíte dělat. A to není úplně jednoduché, protože vy pořád vstoupáte. A řekl vám teda občas tohle. Tohle bude úplně psina, protože mám 13 teřin, abych se dostal, ne 11 teřin, abych se dostal nahoru. A to, ej, tohle nedám, nemám 3 dny na to, abych tady věnoval. A nebo mám? Tvrdohlavý sterák, cože? Myslím, že už jsem to zvládl. Myslím, že teďka to zvládnem. Už jsem to takhle. Tady. Teď jsme stejně vysoko. Teďka velkým švihem poletíme nahoru. Teďka tady jen takhle decentně. A finále. Už se to skoro. Ej, to dáme. Prostě už jsem tady příliš dlouho na to, aby jsme to nedali. Mně se strašně líbí, co tahle hra umí fantasticky. Je to, že ono vás to hodí do iluze, že vlastně vy se opravdu učíte něco dobrého a zvládnete to na master. Dám to a panstvo. Tady tohle hra je Remnants of Nazith. Pokud máte rádi speedrunové hry, tak určitě tady tohle doporučuji. Je to zajímavá hra, je to určitě zábavná hra. A pokud máte kamarády, kteří naopak tady tohle vzbožňujou, tak to budete mít ještě větší srandu, protože si můžete navíc hezky vyzývat sami a tak dále. Když se podíváme na Global Rankings, pořád jsem 11%, takže abych se dostal někam dál, tak budu potřebovat ještě spoustu práce. Nicméně je tady spousta levelů, které ještě nemám odemčeno a tak dále. Dámy a pánové, díky moc, že jste tady dneska se mnou byli a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.